Ahoj, to jsem zase já, Mark Ghibli, a budu natáčet teďka URMT. Už jsem na to dal nějaký let's play, ale jenom krátkodobě s kámošem, takže dáme si normál. To nás, reklamy nás nezajímají. Omlouvám se za myšlení, jestli tam budou. Je krátce po Vánocích, takže doufám, že jste měli co dělat s těmi dárkama, který jste dostali, pokud jste nějaký dostali. Nevím, jestli jste si to zasloužili, ale to je jedno. Teďka vrhneme se na tu hru. Takže co je vlastně o téhle hře, co bychom o tom mohli říct, že vlastně odehrává si to v Rusku, jo, potom prostě hororovka, co byste čekali, prostě taky jmenuje URMT. Taky strašidelný název, ale nevím. Zase to předpokládám nějaký 19. epizody, jo. Že jako kdybych to měl dohrávat úplně celý do konce, tak to by bylo něco. Už jsem jako hrával, dostal jsem docela daleko, jo. Budu dělat jako, že jsem to tady neznám. To jde určitě jako se mi. Já si nepamatuju. Pozor. Tady je nasad. Pozor na tu babinu. Headshot. Wow. Jak ty můžete vidět, teď je ty bobo. Jedna. Se nestěžil to, že tady má úplně veliký prstíčka. Kdyby byla bez hlavy, jo? Bych jí dal celou. Počkej, já Cčka skočím, jo. Tady si trošku... Klídek zase, jo. Chceš taky spapat? Tak. Určitě bude další svíňucha. Papírek. Klíček ke dveřím jsou, že si tam najmu. Přijde si jenom dolem, máš. To je určitě něco nevítne. Já jsem to říkal. Headshot. Tyhle, hlavně to teď úplně strašně moc jde, hej. Jau! Ti sežrali. On sem totiž přijde jeden to. A já mu to takhle zabráním v tom. Aby to bude. Že to nebude moc odhrnout. Tak. Si děláme srandu. Nebo to nepřeskočí. Tak. Možná, že se mu to nepovede. Dobře. Dobročic. Aha. Si zase doplníme. Máme klíček. Jak... Abyste jako neřekli, já nejsem jak moc dobrý na střídačky prostě. A pojď si jedna. Tohle se odhodlal hrát jenom na easy, ale jak tak koukám, tak na hardu bych to nedělal. Pojď, hele. Bych tě sežral. Teď určitě taky půjdu.
Aha, no, tak nic. Hej. Hele. Já to mohl předložit. Dělej! Tak. Já to mohl předložit, ale já rusky moc neumím. Ještě. Jako, umím rusky, jo, ale... Jak mi ta azbuka nejde, to je taková složitá na mě ještě. To by nejde ubrat? Jak to? Já se sebe, tohle jsem nečekal. Ha, vedle. Takový krumpáč na mě vzal, to je toho krovu v břině. To se zasloužil. Někam. Já se jiskry nezabojím, já se ji nezaleknu. Papa, stejně si zdechnu ty srači. Tak pojď, nezastan, no? Hezky. Tak. Dělej. Horký. Taká hudba depresivní. Třeba... Hej, já to teďka úplně fuj, se solek. Budeme skákat i pako. Když tam do hlubu ještě stav v pohodě. Ty vole. A dočí mi pokoj, ty. Ty jsi prdel. Hej, to. Pojď. Ha. Dostáváte, co ode mě? Tady náboje, a tady jsem ještě když jsem dělal takový ten mix Minecraft Ticket a tady to, tak tady bylo tady to ještě. Víte, já to není. Jaj. No. Tak vidíme. Já si nevím, kolik jsem začal natáčet, ale to je jedno. To... Hezky. No. Proč až tak pozdě? Jsi do něj přijel pořád. Potvora hnusná. Doufám, že aspoň něco slyšíte, ať toho něco máte, ať neslyšíte jenom mě. Že to by se vám asi moc nelíbilo, co? Ne. Jadušky bych dostal. Hele, uděláme čármány, tady nikdo není, jo, za chvilku tady někdo bude určitě. To je ta hudba, to je takový... Pojď. Ještě, že mám tolik nábojů zatím. Tak. No, tamhle vidím. Hej. Co? Kde
teďka pádem ty zmetku jdem. Kdo? Ti ho rozmlátím. Au, ty už mi to volalo, vej ty. Zmetku. Tak, zdechni, umře, ejďa, ujďa. Snímáš jej, to už to stejně neužíváš. Trotla. Au, jsi šikovnej. Nic. No, si tam pamatuju tady. Začátky jsou vždycky lehký. Počkej, víš? Aha, tak nic. Nebláho. Fuj! Nesnáším ten zvuk. Ha, vím. Mám plno. Na tady kdo přijde. Ha, taky ještě si udělala, viď, holka? Ty máš ušiska. Ona ti je rozbíjí, do tlamy dostaneš. Tím doktorko. Si říkáš doktorka? Ale ty kráso, to je cena. To je hustý. Co to bylo? Tohle jsem ale... A to je jedno. Rozhrabuje. Víc? Ty vole, že já se takhle nemůžu hezky. Pojď ty. Vidíš, jsem kvůli tebe robil skloty. Máš je rovnátka nebo co? Šklivý rovnátka máš. Trochu to jsou rovnátka. Oj, ale pěkně ti smrdilo zuby ty. Tady. Je to... Pápa. Ty blaho, to je hustý. Takový výtah. Jo, takže já toto urobím. A ukončím to. Nech nebejt. Vždycky auto, rozmlátíme ho. Taková hydraulika, to nemá ani dnešní auto. Hustý. Rozhodneme ho. Vrátíme ho. Nedostaneš se dovnitř. Ať tam je kdo tam půjde, si se nedostaneš. No tak to je dobrý. Kola se berou jako za kolový, jo. Ale železo. To je rozbiju. Světla ti rozbiju. Když nevím, komu to rozbijem. Tak jo. Ty blaho, co to je? Ty máš zlá na mě, jo. Tady někdo přijde určitě. Slyším ho.
jsem nechal na hlavně když jsem nás celá, že motor trochu zlobí, ale ještě je docela dobře, užij si víkend. Aha, takže tím autem pojedu já. Trošku... No, ale zoblíku to jdu. Ale ono je opravený. Prostě... Nic neřídím, nic nedělám, jo? Když jste viděli. To je bláho. Ty vidíte krásně do zdravníku. To bylo. To je drifter, normálně. No, to by bylo pro první epizodu všecko. Doufám, že se vám to líbilo, snad jo. Nezapomeňte zanechat odběr, like. Můžete nějaký pěkný koment, jo. Vlastně jo, to by teda bylo. Si mějte, ahoj.